Čau lidi, zdraví a spokojený z nového metinu Diviné World. Můžeme si vytvořit postavu. Tak, napíšeme svoje jméno, dlouho jsme nenapíšeli takhle. Tak, můžeme se to běhnout. No, tak dlouho jsme nenatočili video. No a tak, bych teda samozřejmě bych rád, abyste třeba nějak poradovali. A ne, to je jedno, to nevadí. Prostě takhle to budu začínat a takhle hrát, no. Takže si to máte trochu víc, tak jak vidíte, tak to je takový, si to tam nastavit. Tak, jak vidíte, tak je všechno pouze, ale si určitě se budu toho zbraň. A já si to dám na... Tak, takhle si dám takhle. Prostě si vždycky dám tak. Tak, co si chcete, tak vám ukážu teda i ten, no. To je normální. To je jako tam takové pěknější a tak. Trošku se mi to laguje, to výfon nechce. Promiňte za ty lagy. Tak, můžeme tam být. Sakra, to jsou lagy. Tak. To takhle blinká. Samozřejmě, když řeknete třeba, že tady to je náhodou, že tady nejsou ty různé, víte, různé PSK, tak samozřejmě, že ano, jsou tu, uprostřed hned, ale že to jsou lagy, protože já jsem na H1 a tady je milion snapů, vidíte, tady se PSK, tak je to tady dobré, tady je X700, drop nějak 300, no, a je to tady jako dobré. Můžete k mě, já nevím, mě něco dělat. Si to dám zvuky, aby to bylo o ničem. Tak. No, myslím, že vidíte, že to je docela dobré, to mohou 5, ne, 4. Jak to vidíme, 5. A vidíte, co tu padá úplně tak dobré věci. Tu je třeba Martin. Kdybyste náhodou slyšeli od mojich kontulek řev, tak to fakt promiňte. Piju, že? Zkusíme zbít toho mečí. Já mám to docela rychle. Takže tu úplně padají tak dobré věci, že já jsem to viděl ve videu a já jsem se zbláznil, tak jsem to zvednoval toho met, ale on mi najel. Tak jsem na to kašlal, hra jsem hrála tím ničím, nebo já nevím, na takový Counter-Strike a tak. Pak jsem to znovu stáhnul, bo jsem se našel teda. Znovu jsem to stáhnul a už mi to jelo teda. Počkejte, dva kanony mi spadly. Není špatné. No, fakt vidíte tady něco. Tvoje bumerangy myslím za 100 poketo. Nevím sice, co to je, ale... Počkejte. Tak. Můžeme vystopit skladně. Jsem si teda na stavku. To není co. No. Je to teda dobrý metin. Strašně se můžete k mě víc zahrát. A fakt dobré XP. Se mi líbí.
Vidíte, a to je nějaká, to fakt nevím, co to je, a když na to koukneme, tak srdce Bera. To je asi srdce, buď to je srdce medvěda, anebo Berana. A spíš medvěda. Zase pokud nevím, to se asi buď prodává, nebo já nevím, co to s tím dělá. To nevím, hned fakt poprvé. No, tě jsme si zapomněli zastavit, tak. Vidíte? A co jsem zapomněl? A dáme si co nejvíc. A tak krásně ty voláme ještě nějaké tam všechny. Já vím, že jsem vám sice neukázal jako všechny obchody, ale a fakt jste viděli ty základy a tak. Tak jste hrali tenhle metin, tak byste třeba, já nevím, vidíte, už mám tolik jangů, to je jak na to musíte prodat. Pečka se tu dělala taky, no, Gčka. Když si uděláte u stařenky G1 a pak si dáte kamen vyše a uděláte si pečku. Já nevím, skoro nějak kolem. Fakt nevím. Viděl jsem jenom video od kamaráda. Nevím, co s tím dělat. Tak, tu máme. Myslím, že natočíme nějak 6 minut. To je ještě dobré. Vidíte, už nějak 24, to je fakt krása toto. To je fakt krása toto ten metin. To jí vždycky mě... No a... Pane, kolik tady jsou yangy. No to fakt ne. 1 milion. To už mám 15 milionů. Zase mi tam nějaký fotek. Taky se pak nějakého Čecha zeptá nebo Poláka, čemu to je. A ty mi to vysvětlí, jako je to tady napsané, ale já moc nevím teda fakt polsky. Fazolka, která vzpomíná, či duchovo podle svůj status rangy 1000 PKT. Asi nějaký rang a tak. Vidno, no. Mám zase dát to. Fakt jsem dobrý, že jsem vyroknul tady takové. Tak. Tak, zpětnu. No a to se nám asi ten zvuk jaký. Asi prej tu je nejlepší hrát za toho, prej, že tu je nejlepší asi hrát za Suru, tak vám to presoval, si dal asi Suru. Dělali, no. To je úplně jedno. A asi brzy to ukončíme. Ukážu teda. Forty jsou teda dobré, protože máte ten svůj prsten a tady si město toho srdce a tak. Evropská to je, že jsou mapy různé. Demon Tower, to je ta věž a tak. No. Rychle jak pojedu. Jako já bych třeba jako natáčel a upravoval přes Sony Vegas, ale já ten Sony Vegas nemám. Vím, že to stane zadarmo, ale je to tam docela těžké dělat ty věci různé. No a to by mi teda fakt trvalo dlouho, než bych dělal jako jednu věc. Dvě věci. Tak když natočím takhle, je to takové normální. Třeba Minecraft taky tak natáčím. Nevím. To je jedno, no. To jsou ještě no a sakra, to je fakt
Hrozné to, ty XP jsou fakt rychlé, to se nedá. Normálně. Je žilona miskůvka. No, takový to mám ukončit. Teď vám teda ukážu, jak dělat ty kouzla na mě. Myslím, že zdá. A myslím, že jo. Nejsem si to tak jistý, ale myslím, že asi jo. Myslím tak. Podle mě Gina. Ten tady dlouho nehrám, nevím. Mám teda ještě ukázat, kde je napis. No, načti. Rychle. Wow. Ale já jsem, že... Kašlu na to. Také nechci. Tak, dáme si samozřejmě kouzla. Nedáme si mentálně, ale jadové. Nechci. Tady takhle 33 bodů, 37, jsem dostal. No,